Já jsem Jan Stoklasa a aktuálně jsem profesor Finance a Business Analytics na Lappeenranta-Lahti University of Technology ve Finsku. Ten příspěvek byl v podstatě úplně jednoduchý o tom, co dělat, aby člověk mohl sám o sobě říct, že je dobrý výzkumník. A taky o tom, že to v podstatě není možné jakkoliv objektivně měřit a že je potřeba udělat maximum pro to, ať to ideálně za nás řeknou publikace a ti ostatní. Jestli je to otázka výzkumu, tak ať dělají ideálně to, co je baví, a ať to dělají ne tak, aby to bylo snadné, ale aby to bylo co nejvíc k jejich spokojenosti a co nejvíc směřovalo k tomu, že by si mohli říct, líp to nešlo. Protože jestli to udělají takhle, tak budou mít daleko lepší šanci potom přesvědčit budoucí zaměstnavatele a všechny ostatní, že jsou schopni aspoň kriticky myslet a k těm problémům se postavit čelem. Protože ne vždycky všechno je realizovatelné, ale aspoň kousek se dá jít vždycky.